Je večer 31. března a sál Pedagogické fakulty Univerzity Karlovy v Houšce se pomalu zaplňuje. Koná se zde totiž první reprezentační ples města Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy. Zájem mezi občany byl obrovský a ples byl vyprodán již několik týdnů dopředu. Dobrý večer, dámy a pánové, vám děkuji za milé přivítání, děkuji panu Šneberkovi za krásné připravení plesu, myslím, že budeme všichni spokojeni. Jsem rád, že vy všichni konkrétně jste tady a doufám, že se budete bavit a zahájíme společně další éru městských plesů i do příštích let. Takže ještě jednou bavte se hezky, děkuji. Přišli mnozí představitelé politického, kulturního a společenského života města. Zárukou kvality byla nejen bohatá tombola s více jak 100 cenami, ale i hudební seskupení Evergreen Quartet, kterému nedalo velkou práci přivést přítomné na taneční parket a rozpoutat příjemnou plesovou zábavu. Pestřením plesu bylo několik zajímavých vstupů. Zaspívala například Markétka Micková, zatančili děti z taneční školy Zita Mladá Boleslav, studenti gymnázia a žáci tanečního oboru základní umělecké školy z Brandýsa nad Labem. Závěrem lze říci, že první reprezentační ples města dopadl dobře a lidé odcházeli spokojeni. Jak dopadl první reprezentační ples města? Tak podle ohlasů byl hodnocen velice dobře, lidem se líbil, hezky si zatančili, příjemná hudba, příjemné občerstvení, v příjemném prostředí. Pouze jsme nemohli uspokojit všechny zájemce, protože sál měl omezenou kapacitu. A finanční výsledek byl takový, že přinese ještě 25 000 korun do pokladny města.